Dobrý den, začíná Connected, pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích, tentokrát se zástupcem Českého Skypu. A já už ve studiu vítám Tomáše Vocetku, šéfa Českého Skypu. Vítejte v Connected. Dobrý den. Na úvod, Skype v Praze hodně rychle roste, poslední dejme tomu dva roky. Na úvod, řekněte, jaká je pozice Skypeu Pražského v rámci nějaké Skype hierarchie v rámci Microsoftu. Skype má pozici rovnocenou. Skype je velmi distribuovaná firma, která například v Evropě má pět hlavních vývojových center. To Londýn, Praha, Stockholm, Tallinn a Moskva. A Praha je víceméně rovnoměrná Rovnoměn, rovnocené vý, vývojové centrum. Mm. Naší Takže to není jakoby třeba, že je nějaká vývojová centrála hlavní a jsou nějaké pobočky, tady je to opravdu peer-to-peer, -peer jako vaše komunikace. Je to jako Skype, je to velmi distribuovaný a mm -hmm. je tam široká spolupráce mezi vlastně všema sajtama. Mm -hmm. Od té doby, co Microsoft Skype koupil, tak se dějí docela zajímavé věci, hodně se nabírá, vy tady v Praze také neustále nabíráte. Minulý, minulý rok jste zdvojnásobili počet zaměstnanců, pořád běží. Nějaká náborová kampaně. na jakém stavu jste teď? Tak teďka jsme se dostali jak, jak přesně podle plánu na dvojnásobek počtu od loňského roku. A teďka jsme myslím kolem 140 lidí v Praze mm -hmm. a pokračujeme dál. Kolik kolik byste chtěli tady ještě najít? Tak hodně. <laughs> Určitě budeme pokračovat dál. Víceméně máme nárůst, kdy každý měsíc nabíráme kolem 5 až 10 lidí, mm -hmm. takže si to. Podle toho můžete spočítat. Jo, a. Jo. A, a, a ten strop jakoby žádný není, prostě doklavať budou projekty? spíš. Jo, jo. No to vy jste ostatně začali s rekonstrukcí prostor, odstěhoval se se nám to jste tam přebrali. To je v jaké fázi, už už máte kam růst ještě? Máme, už jsme vlastně dokončujeme celou rekonstrukci, ta zase probíhá během celého loňského roku, od loňského léta. Bylo to poměrně náročné, ale teďka už se vlastně začínáme poslední fázi, která měla skončit v půlce srpna a mm -hmm. budeme hotoví, budeme mít krásný nový prostory. Nově zrekonstruovaný. Hmm. Když, když takhle pořád, vy jste tedy vývojová centrála, nabíráte tedy hlavně nějaké programátory, techniky, nic, nějaký marketáky, manažery, nic takového spíš. Takže jak se vám v Praze schání tyto lidi? Protože ono těch firm je tady nemálo, co schání vývojáře, nejenom v Praze, i v Brně a i v Ostravě. Jak se vám schání lidi? Tak já obecně dobře, mohlo by to samozřejmě být vždycky lepší. Ale Skype, Microsoft je poměrně unikátní zaměstnavatel. To, co tady vyvíjíme, to, na čem pracujeme, je hodně zajímavé. Prostě... Mm -hmm. Jasně, tak, ale to může říct i hromada dalších firm, že mají zajímavý produkt. Čím je tam lákáte ty lidi? Tak řada různých technologií, firmní kultura, ale pro mě tedy je nejzajímavější možnost pracovat na něčem, co vlastně vaše práce oslovuje každý den, každý mm -hmm. měsíc stovky milionů uživatelů hmm. a to, a, je, to je vlastně rozměr, který málo kdo je schopný nabím. A takže nemáte problém s tím schánět lidi, protože ten problém tady skutečně je a vy ho nemáte? Tak asi problém, je to prostě, je to úkol, hmm. máme skvělí lidi, kteří se právě zabývají sourceováním, hledání lidí hmm. a myslím si, že nám to jde dobře. Jo. A myslíte, že konkrétně Čechů, teď pokud u vás pracuje asi polovina vývojářů, jsou z různých asi 16 zemí nebo z kolika, myslíte si, že konkrétně Čechů dobře technicky zdatných programátorů je dost? Já si myslím, že to obecně se na to většina lidí stěžuje. Já si myslím, že to není tak špatný, mm -hmm. že Češi jsou velice šikovní a máme tady řadu výborných univerzit, které připravují budoucí zaměstnance velmi dobře, takže ty úrovni není až takový problém. Na druhou stranu, proč máme tolik, nebo tolik, možná je opravdu asi řádově 50% lidí z celé Evropy a vlastně 18 národností v Praze v současné době. My se snažíme, jako Skype se snaží fungovat jako evropská firma, to znamená vlastně naše všechny pobočky, víceméně fungují stejně, snažíme se přitáhnout lidi, nejlepší lidi z celé Evropy a Praha v tomhle snu je poměrně dost úspěšná, je to zajímavá destinace, lidi se sem poměrně rádi stěhují a rádi tady žijí. Mm -hmm. Takže to asi tak. A čím to je, že se stěhují zrovna do Prahy? Protože pokud teda porovnáme, já nevím, platové stropy a tak dále, tak to určitě Praha není na, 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 někde na špici. Tak to bych se ani netrouf tvrdit, já myslím, že Praha je už dneska poměrně srovnatelná. Možná tam jsou nějaký rozdíly, ale nejsou dramatický. Rozhodně Praha není jako offshoreovej ráj, kde by člověk, kam by člověk šel, hlavně za účelem, aby ušetřil, aby sehnal levnou pracovní sílu, a to ani není, řekněme, naše motivace. Takže mm -hmm. na té úrovni, kdy se snažíme zaměstnat specialisty, který opravdu mají nějaké třeba zkušenosti nebo potenciál, rozumí věci, tak jsme schopní a je naše politika, že adekvátně zaplatíme, takže... Nemyslím si, že až takový rozdíl, a není to jenom teda Skype, Microsoft mezi Prahou nebo Londýnem nebo Stockholmem, samozřejmě v těch jiných lokacích taky jsou úplně jiný náklady. Hmm, hmm. A když se tohle všechno veme v úvahu, tak si myslím, že to je poměrně vyrovnaný. Hmm. Když vy hledáte právě zaměstnance v zahraničí, vy je pak jakoby přitáhnete, když to tak řeknu, do Prahy zaplatíte jim třeba, dejme tomu, byt nebo něco takového? Jak to jak jak, jak jak ta podpora probíhá? Tak na to jsou nějaký, že existuje standardní proces, který, ano, jsme schopni nabídnout nějaký lokační balíček, který nabízíme, hmm. že pomůžeme těm lidem se nějakým způsobem dostat do Prahy a pomůžeme jim se rozběhnout a nějakým zahradit se tady do života. Byty asi nezaplatíme a nabízíme jim třeba přechodní ubytování zaplacený, než si najdou vlastní, vlastní bydlení, adekvátní Mm -hmm. Takže určitě do toho začátku tady nějaká podpora existuje. Mm -hmm. Kdybyste, když vy teda šéfujete velkému týmu vývojářů hromada ze zahraničí, dokážete popsat rozdíly mezi českými a zahraničními vývojáři? Jsou nějaké? Protože my často se mluví o tom, že jsme jako technicky zdatný národ a hračičkové a kdo ví co všechno. Je to skutečně tak? Já si myslím, že o tom něco bude. Myslím, že ten rozdíl není až tak velký v rámci Evropy. Jako Evropa je poměrně to hodně... Podobný, myslím hmm. si, že opravdu specialisti technicky v Evropě mají hodně společného a je to spíš o tom, že nás víc baví technologie, víc nás baví řešit problémy, dotahovat problém opravdu do detailu, vyřešit každý prostě hmm. každou část věci a rozdíl třeba oproti, a mně připadá oproti Americe, je, že tam třeba ty lidi mají víc takový náhled do biznisu, více jako dí, dívají, mm -hmm. jsou schopní pracovat spíš na úrovni produkt, produktových manažerů a podobně. Mm -hmm. tak já si vždycky myslím, že kombinace právě nějakého to biznisové orientace třeba z Ameriky a takový té technické schopnosti a schopnosti řešit problémy v Evropě když se to propojí, tak to velmi dobře funguje. Uh -huh. A vám se to daří propojovat, protože je, je fakt, že hodně českých programátorů a tak dále e, nemá ty soft skills, jak se říká, tyhle ty dovednosti. Jsou to fakt jen technici a často jim to třeba chybí, i když rozjíždějí třeba startup nebo a tak dále, nebo se chtějí někde prodat, tak to prostě neumí. To zkoušíte nějak skloubit? Tak my už máme poměrně dlouhou historii v tomhle, a ano. Mm, mm. Máme i programy, které pomáhají lidem nějakým způsobem se vyvíjet tímhle směrem, umožňujeme nějaké tréninky mm, mm, a snažíme se na tom pracovat, takže myslím si, že jsme poměrně úspěšní. Mm. Já vím, že vy od Skypeu, co přišel v roce 2006 do Česka, nejste tam od začátku, nicméně dokázal byste porovnat to, jak vypadal Skype v té době v Česku a jak vypadá dnes, jak se to celé změnilo, to chápání všeho tady tak za prvý se extrémně zvětšil, že jo? My hmm. jsme začali opravdu v pár lidech a během posledních let zažíváme prakticky exponenciální růst. Hmm. Takže to je jeden velký rozdíl. A na druhou stranu těch změn není tolik. Myslím si, že si Skype pořád udržuje takovou startupovou kulturu, hmm. snahu lidí o produkt. Myslím si, že lidi to opravdu motivuje, Často slyším třeba kolegy, kteří k nám přijdou odinut, že jsou překvapeni tím, jak moc jsou lidi iniciativní, jak opravdu je osobní zájem o to, a věci fungovaly. Když se objeví problémy, tak se tomu všichni věnují bez ohledu na čas a podobně. Mm -hmm. A navíc myslím si, že se tady furt drží úplně skvělá parta, do který, nebo která také je zajímavá tím, že se, vlastně integru, že se vlastně všechny ty národnosti integrují dohromady. A Myslím si, že kultura firemní se drží na vysoký úrovni. Mm -hmm. to, to je zajímavé, že to zmiňujete, že tam je nějaká startupová neformální kultura. Vás převzal Microsoft, tedy docela byrokratický gigant, který má hromadu procesů a tabulek a pořád se tam schůzuje. Na vás to, na, na vás to nedopadlo tohleto? Já jak už jsem párkrát říkal, Microsoft bych řekl, je velmi inteligentní firma, která Speciálně teda z naší akvizicí, myslím si, že právě je schopná ocenit a oceňuje určitou kulturu a způsob, jakým Sky funguje, jakým je agilní, jak prostě mm -hmm. my jsme hodně rychlá firma, která má jako hodně releaseů, snaží se reagovat dynamicky na změny na trhu. To znamená, nejsme třeba, neděláme až tak podrobný dlouhodobý plánování, ale snažíme se doručovat rychle. Novinky sledovat, jak to funguje, případně měnit a prostě reagovat mm -hmm. podle požadavků na trhu. A to, co já vím, tak to je něco, co i Microsoft zajímá. Myslím si, že je to něco, co Microsoft zkoumá, jestli to, jestli to náhodou není zajímavá cesta, kterou by se mohl i sám vyvíjet z určitý části. Mm. Takže by se dalo říci, že vy máte v rámci Microsoftu jakoby výsadní postavení jako Skype, jako divize, oproti divizi, dejme tomu Office? Tak já si nemyslím, že by se měli nějak výsadní, nicméně jsme samostatná divize a za tu dobu, co jsme v Microsoftu, už to vlastně budou dva roky, mm. tak se víceméně řídíme vlastně tím svůj osud sami. Rozhodně to nevypadá takže že se na nás nesl nějaká Uhum. Nějaký je strábu a předělalo nám celou, celou práci, procesy a všechno. Samozřejmě, musíme se integrovat, často je to zajímavý, spolupracujeme, ale myslím si, že to jde velmi dobře. Uhum. A můžete tedy popsat, jaká je role Microsoftu, proč vlastně Microsoft má Skype a jak, jak to začlenuje do, do sebe? Protože ono to třeba hromadě lidí nemusí úplně jasný, proč, proč Microsoft a Skype. Tak já jsem u akvizice nebyl, nicméně. Uhum. Proč Microsoft? Skype je firma, která má obrovskou uživatelskou základnu. Je to vlastně fenomén pro video a normální komunikaci po internetu na všech možných platformách. A tohle je prostě něco, co je pro Microsoft zajímavé. Je to komplementární vlastně s tím, co se Microsoft snaží dělat. A vlastně Skype v rámci Microsoftu plné právě je taková komunikační divize a Microsoft integruje Skype a naše produkty do řadě svých dalších nabídek, protože si myslí, že je to něco, co je zajímavé pro uživatele a může jim to nabídnout zajímavé funkce. Hmm, hmm. To znamená vlastně komunikaci, že Skype je vlastně součástí Office 365, Skype byl teďka vlastně byl součástí ohlášení Xbox One, který bude obsahovat Skype, Skype byl vlastně součástí Windows 8, Vlastně mm -hmm. Pracujeme na tom dohromady, aby jsme zpřístupnili komunikaci uživatelům, ať už v práci nebo ve volném čase. Mm -hmm. Takže je pravda, že jako Skype je pro Microsoft, taková nit, která ho propojí všude, kde jakoby nemá svojí, aj jakoby v platformu a tak dále, je to to, že on může být přítomný všude, víceméně. Je to tak, myslím, mm -hmm. že to je hezky řeči. Dobře, co konkrétně v Praze, na čem vy pracujete aktuálně, na čem jste třeba pracovali v posledním roce a co je aktuální a do budoucna? Tak říkám, Skype je distribuovaný, hmm. takže Praha se podílí prakticky na všech aktivitách skypeu ve většině nebo menší míře. V Praze vlastně pracujeme na infrastruktuře a pracujeme i na nějakých více viditelných klientských aplikací. Asi to nejzajímavější, co bych zase zmínil, je vlastně Skype pro Windows 8, kde velká část týmu, který pracuje na klientu pro Windows 8, je v Praze mm. a stále pracujeme na vylepšování a zlepšování tohohle mm. klientu. Takže Skype má filozofii, že se snažíme vlastně každý měsíc nebo každé dva měsíce dodávat nějaké nové zajímavé vlastnosti našim mm -hmm. uživatelům. Takže to je Windows 8. Další vlastně projekt velmi zajímavý, který byl psaný z velké části, z větší části v Praze, je Skype pro Outlook.com. To jsme vlastně psali od začátku loňského roku a současně současné době probíhá postupný rollout podle jednotlivých geografií, takže uživatelé nové služby Outlook.com, což je vlastně nástupník Hotmailu. Mají možnost mít svoje kontakty, Skypeové kontakty přímo v Outlooku ve svém browseru a můžou s nima udělat videohovory, normální hovory, chatovat hmm, hmm. podobně. Myslíte si třeba, že tohle Skype ve webovém prohlížeči, zjednodušeně řečeno, že to je něco, co by mohlo mít budoucnost oproti klasickým aplikacím, že se to přesouvá na web? Já si myslím, že je to zajímavá technologie a nevím, jestli to, jestli jako to, jestli, nemyslím si, že klasické aplikace vymizí nějakým hmm, způsobem, hmm. a myslím si, že je možnost využívat komunikační prostředky přímo z webu je zajímavý trend, který určitě bude důležitá část. Hmm. A hraje v tom třeba, třeba i roli i Google Tolka, veškerý tyhle jeho, protože Google to tlačí v prohlížeči, hraje tam roli to, že tam chcete být taky? Hraje v tom roli tak Google? Určitě, jak stejně jako my, tak i Google vidí, že tohle je zajímavý, důležitý trend a hmm. snažíme se tam nabídnout prostředky našim uživatelům. Jo. No, ale právě s komunikací přes hlas a tak dále na webu se spojí protokol WebRTC, který by měl se osvobodit víceméně od všeho. Co vy a jak se na to díváte? Nepředstavuje to pro vás případný problém, pokud se tento formát prosadí v prohlížečích? Tak já si myslím, že to není problém. Je to zase zajímavá technologie, která je, která je k dispozici na určitým škále prohlížečů. Já myslím, že pro nás to Určitě do budoucna může být zajímavý, pokud to nějakým způsobem převládne a bude to pro dispozici všude. Současně my se snažíme zpřístupnit Skype vlastně všude. Hmm. Náš cíl je se neomezovat, já nevím, jenom na Chrome nebo Internet Explorer nebo na další prostředí. Takže naše řešení se snaží prostě fungovat hmm. Hmm. přes všechny možné typy prohlížečů, operačních systémů a podobně. Hmm. My máme samozřejmě naše, jsme, navrhli určitý vlastní rozšíření toho protokolu WebRTC, který si myslíme, že je zajímavější a možná použitelnější a je otázka, který teda ten protokol nakonec převládne. No ono s tým, s těmi protokoly souvisí to, že CISCO obnovilo, obnovilo teď u Evropské komise nějaké stížnosti na převzetí. Uh, nicméně jde o to, že CISCO chce, aby Skype byl odevřený protokol. Aby se dalo ze, ze, ze Skypeu volat na džebr a aby to komunikovalo všechno spolu krásně. Myslíte si, že je to utopie? Nebo toto? Hmm. No proč není Skype odevřený třeba? Tak... Já myslím, že Skype otevřený, neotevřený je, je k dispozici SDK pro Skype. To znamená, je možný psát aplikace pomocí našeho, ať už webkitu, nebo Skype kitu, hmm. kde je možný pracovat se Skypem. A to znamená, nemyslím si, že by Skype nebyl otevřený. A další otázka, myslím si, že pro nás je důležitý, aby jsme byli schopni opravdu pokrývat velikou řadu platform, aby jsme byli schopni reagovat na potřeby trhu a jít dopředu. A v současný době, si myslím, že je pro nás důležitější. Dodávat naše produkty, široké množství zákazníků. Takže jiným slovy, byste, dejme tomu odevřeli váš protokol, tak byste nad ním třeba ztratili kontrolu a nemohli byste vydávat všude všechno. Jo? To Já dává. myslím, že by nás to pravděpodobně zpomalilo, že by nám hmm. to neumožnilo reagovat tak rychle, tak jak si myslíme, že potřebujeme v současné době. Hmm. A nemyslíme si, že je to až zase takový problém pro naše hmm. uživatele, že by je to trápilo opravdu. Hmm. Dobře. Uh, Skype navenek je jakoby hrozně jednoduchá aplikace, kde si vymění zprávy, volá se a tak. Na druhou stranu je jasné, že za tím stojí obrovská infrastruktura, obrovské technologie, na kterých ostatně vy v Praze hodně pracujete, na tom backendu takzvaném. Můžete popsat, jak to vypadá, ten, to zázemí Skypeu, aby vůbec šlo volat a tak dále, a co tam řešíte třeba za problémy technické tady v Praze? tak asi největší problém je vždycky, jak se říká, scale, mm -hmm. škála. Znamená, hlavní problém pro nás je, že vlastně Skype má, já nevím, každý den ho používá přes 100 milionů uživatelů, mě každý měsíc, má, myslím teďka, přes 300 milionů uživatelů, který Skype používají. To znamená, ten, ta škála, kterou musíme pokryvat a ta spolehlivost, kterou na této škále musíme dodržovat, je asi ten největší problém. Ano, ten technologie infrastrukturní jsou zajímavý. Taky kromě škály, tak druhý problém, nebo problém nebo náš závazek, bych řekl, je takový, že se primárně snažíme podporovat uživatele starších verzí Skypeu, snažíme se udržet zpětnou kompatibilitu, což přináší zajímavý problémy, zejména když přecházíme na nové architektury, ať už hmm softwarově, ať už bylo třeba Windows 8 nebo mobilní architektury, který se snažíme dodávat always on, always connected, nějaký systém, což není úplně architektonicky kompatibilní s předchozími verzema, takže pracujeme je to prostě složitý problém, který je náročný na infrastrukturu, na různý proxy, gateway. A můžete to popsat, tu infrastrukturu? Protože Skype je peer-to-peer. Není to tedy klasický, že se připojím někam úplně na server, který by to všechno vyřídil. Jak se to tady řeší, toto zázemí? Jak se řeší peer-to-peer? No tak Skype je peer-to-peer zatím, nicméně řada vlastně funkcionality není úplně peer-to-peer. Samozřejmě někde musí existovat nějaká databáze uživatelů, uživatelé musí být schopný najít svý partnery v síti, což není až tak úplně jednoduchý problém, zejména v tomhle s tom množství. Hmm. A pak samozřejmě i když probíhá telefonní hovor, když se snažím někoho zavolat, tak zejména doručení toho, mít, toho, mít snahy někomu zavolat, situaci, kdy jsem třeba na klientu Windows 8, který vlastně má standardně všechny aplikace vypnutý a umožňuje jenom dodávat notifikace a pak tu aplikaci nastartovat a propojit hovor, tak se dá říct, je to sice peer-to-peer, -peer, ale není to až tak úplně peer-to-peer. -to, -peer. Mm -hmm. to, to znamená, ty nové mobilní technologie a nové moderní operační systémy používají nové postupy, jak třeba dodávat zprávy nebo dodávat informace o, o příchozích telefonních hovorech a to vlastně pro nás znamená, že musíme k tomu postavit adekvátní infrastrukturu, která zase musí podporovat ať už tu klasickou peer-to-peer -peer síť, klasickou ve smyslu funkční pro Skype, tak vlastně propojit tyhle ty nové architektury, softwarové, které mm -hmm. umožňují interoperabilitu. Sledujete Connected, tentokrát na téma českého Skypeu. Vy už jste tady nakousal ty mobilní, mobilní projekty. Postupně Skype vydává mobilní aplikace na různé platformy. Nicméně pokud si čtu reakce uživatelů, čtenářů a tak dále, tak hodně si stěžují, že ten vývoj je takový nesourodý, že jedna platforma tohle má, druhá nemá, že jedna aplikace je jinak stabilní a tak dále. Můžete popsat tu strategii Skypeu na mobilních zařízeních, jak, jak to tam vidíte vůbec celkově? tak zaprvé já bych řekl, že ano, Skype je k dispozici na mobilních zařízeních a my vidíme, že je využíván velmi, mm -hmm. velmi rozsáhlé. iPhone, iPad, Android, i Windows Phone jsou platformy, které jsou využívané. A samozřejmě jsou to nové technologie a pro Skype to přináší určitý vlastně prostě, změny architektonické, kterým se snažíme přizpůsobit. A i vzhledem k tomu, že naše filozofie je taková, že se snažíme veškeré změny, novinky dostat k uživateli co nejdřív, aby jsme za prvé dali teda nové, novou funkci tu dispozici a za druhé, aby jsme zjistili, jestli jsme to udělali dobře, jestli jsme to náhodou neměli předělat. Hmm. Takže občas dochází k tomu, že některé nové funkcionality jsou k dispozici na některých platformách dřív než na jiných. Hmm. Naše snaha glob obecně je dodávat to všude, ale definujeme všude. Že jo. Někdy se můžeme o nějakých nějak pár týdnů nebo i třeba nějaký měsíc lišit. Hmm. A takže je, je nějaká priorita třeba pro Microsoft, aby lepší mobilní Skype byl dříve na Windows Phoneu, nebo ho zajímá spíše počet uživatelů, takže míří dřív na Android, nebo je to opravdu jedno? Není takhle. Priorita nastavená není. Hmm. Naše priorita je technologie dostat co nejdřív do celé sítě, a někdy jde iPhone, třeba Android dřív, někdy, se, někdy znám, hmm. je jednodušší třeba vyvinout nějakou funkci pro Windows Phone. A ani v jednom případě se nesnažíme nějak, kdyby jsme čekali a čekali, až to někdy, až prostě bude na dispozici dřív, ale naše filozofie je dostat funkcionalitu co nejdřív k uživatelům, hmm. umožnit jim to používat, zlepšovat to kontinuálně. Vy jste říkal, že uh, uživatelé mobilní Skype používají hodně. Co tam nejvíc používají? Je to četování nebo si skutečně video volají, volají klasickým hlasem? Myslím si, že v současné době víc používaná funkce je té telefonování, videohovory, který máme hmm. k dispozici vlastně na všech našich klientech. Takže to je zejména na tabletech třeba. Hmm, hmm. Četování je trochu problematická funkce. Samozřejmě je to populární, ale myslíme si, že by to mohlo být, že tam máme ještě prostor, kde můžeme nějakým způsobem zlepšit funkcionalitu, tak jak ji dodáváme a na tom pracujeme, a vlastně mobilní technologie jsou pro nás hlavní priorita v současné době. Mm -hmm. Takže četování lze to pochopit třeba tak, že WhatsApp a další aplikace jsou v tomto napřed mm -hmm. a vy byste chtěli být podobně, dejme tomu, funkčně na tom podobně? Protože je, je fakt, že Skype na mobilech je pořád aplikace, která by jakoby běží, a není to ten WhatsApp na pozadí, který je srostlý s tím systémem. E, míříte nějakým takovým směrem? Tak určitě se snažíme. Zase sledujeme konkurenci. Víme, že je konkurence a je to dobře. Protože vlastně konkurence nějakým způsobem furt podporuje rozvoj, vývoj. Hmm. A jo. Budeme se, budeme, pracujeme na tom. Mm -hmm. víme, víme o problémech. Skype je prostě na druhou stranu. Skype je systém, který už není startup, který bychom napsali, já nevím, minulý rok nebo takhle. Mm. Je to vlastně taky komunita, já nevím, skoro miliardy lidí, kteří ho používají, takže pro nás je prioritní, aby jsme nějakým způsobem neustále nabízeli nejlepší možné služby vlastně mm. pro celou naší uživatelskou základnu. Vy, vy ostatně plány Skypeu jsou, abyste byli víceméně všude, jak už jste říkal, třeba i na chytrých televizích, aby si lidé mohli volat z gauče a tak dále. Vidíte to, že by to skutečně někdo používal? Jo. Na chytrých čísla, televizích. Čísla vidíme. Skype je k dispozici na řadě typů chytrých televizí. Hmm. A ano, hmm. používá se to a je to prostě, myslím si, že tady je zajímavý trend do budoucna, Speciálně pro, já nevím, skupinové videohovory v rámci rodiny. Hmm, hmm. Myslím si, že to bude zajímavé. Vidíte, třeba pokud se vrátíme k těm mobilním chytrým zařízením, vidíte, že by třeba byly videohovory populárnější a i bude role Skypu důležitá v tomto, protože. Možná jednou přijde nějaký VoLTE, možná někdy, že už se bude dát volat přímo třeba bez takovýchto aplikací. Pak jsou tady aplikace typu FaceTime a tak dále na Apple. Takže jak vidíte tohleto? Já si myslím, že Skype, já věřím, že Skype bude vždycky zajímavá a unikátní služba. Zejména tím, že možná přijdou nějaký konkrétní mobilní zařízení, ale Skype v prostě je k dispozici na všech možných platformách. Od vašich klasických počítačů přes nějaký tablety, televize a další věci. Mm -hmm. To znamená, Skype by měl být vždycky služba, kde máte jistotu, že když si chcete s někým zavolat, tak je ten, ta druhá strana může mít zařízení, aby si s váma mohla povídat. nebo mm -hmm. to nějak omezovat, ať už to je to jenom iPhone nebo jenom mobilní telefony nebo podobně. Jo, takže ze Skypeu prostě vytváříte standard, který je nehledě na to, co se děje všude. Dobře, vy jste teda vyvíjeli velkou část aplikace pro Windows 8, tedy pro to dotykové metro rozhraní. Je to úspěšné, protože teď vyšly naposledy nějaké, unikly nějaké informace, že aplikace pro metro se neprodávají a nestahují a že vlastně metro příliš nikdo moc nevyužívá. Prostě se to nechytlo. co, co právě Skype? naše čísla ukazují, že je to úspěšný. To znamená, dokonce si myslím, že i Windows 8 a vlastně zařízení z Windows 8 jsou úspěšný. Ten vlastně, co jsem tak nakonec naposled slyšel, tak ten nárus nebo ten prostě biznis z Windows 8 je srovnatelný s tím, jak vlastně nabíhali Windows 7, takže možná někdo měl očekávání, že všichni zahodí iPody a pořídí si Surfacy. Myslím, že hodně lidí to třeba i udělalo, ale je to prostě kontinuální nárůst. A samozřejmě Takže... s tím i ten Skype třeba funguje a používá se na hmm. Windows. 8. Takže vidíte, jako že, by, že skutečně nějaký trafik. Proudí z vaší Windows 8 jo, aplikace. Jo, rozhodně. Uh -huh. Uh -huh. Uh, poslední věc na závěr. Uh, vy propojujete samozřejmě Skype z technologií Link, tedy to je takový Skype, co vlastní Microsoft skype akorát pro firmy. Tak. Ano, skype tak. pro firmy. Uh, jak jste v tomto pokročili, protože oni to byly dvě od, odlišné, uzavřené technologie, které si teď musí umět povídat? Tak kde jste? Tak právě myslím, že tento týden nebo. Minulý týden jsme vlastně dali k dispozici do obecného využití propojení mezi linkem a Skypem, to znamená administrátor linku, administrátor linkového serveru může povolit propojení linku na Skype a uživatelé ve firmách z linku můžou komunikovat, telefonovat a chatovat s lidmi, hmm. s uživateli, kteří využívají Skype a stejně tak já, pokud používám poslední klient Skypeu, já jsem 6.3, tak si můžu najít uživatele pomocí mm -hmm. e-mailové adresy a pokud je propojený tenhle, ten konkrétní uživatel do Skypeu, tak se mi normálně zařadí do kontaktu můžu s ním chatovat a telefonovat. Mm -hmm. To znamená, první fázi toho propojení se nám podařilo zprovoznit, je to velký úspěch, myslím, a pracujeme na dalších fázích toho. Mm. Fází. No to budou mít určitě v CISKu radost. E, nicméně já vám moc děkuji za návštěvu a přeji hodně štěstí. Děkuji moc, Naslednout. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connectit na viděnou.